a dovalil se hustý oblak prachu. Třpit zbraní šlehal z něho jako blesky. Dusot koní duněl z něho jako dálná bouř. Blíž a blíž vznášel se oblak. Zasáhl již po kraj kvetoucí lučiny. A tu náhle vyřítil se vítr z lesa. Dvakráté zatočil se na planině, vyplašil zpěvné ptáky z útulně v trávě skrytých hnízd a jako když spadne temná rouška, zjevil se náhle rytíř Ams. Mám vážnou známost. Po všem tom anal aktivně, anal pasivně, orál aktivně, orál pasivně, onanie, mazlení, líbání, povaha, pořádek, dochvilnost, ženštilý, technický typ. Po všech těch hláškách typu nejsem namyšlený ani nedostupný, jenom se mám rád, nebo láska kvete v každém věku, ale nad 25 mi nepište, se konečně objevil on. A nemiluje modeling a vaření jako 90% muzeum světa. Zajímá ho hlavně příroda a literatura. Žádný kravaťáci, koženáci nebo černoši s velkýma klackama. On miluje rytíře. Dress code, Amis a Amil. Nejdivočejší sny Julia Zejera ožívají v inscenaci Daniela Špinara. Od 18. prosince v A Studiu Rubín.